Dobrý den, vítejte u našeho dalšího pokračování Mengelového, jakoby chirurgického doktorského magazínu. Pojďte se mnou. Nyní se vrátíme k tomu našemu případu stankovitosti. Pojďte se mnou. Magazín, teď ten magazín. Poprosil bych bodyguarda. Ano, bodyguarda. Ranče, ať mi něco udělá. Kdo? Náš objekt. Tato persona. Pojďte tu, já to vidíte, pojďte tady. Ať vidíte tuto personu. Vidíte? Pozor, je nebezpečný. Na jeho debilismu se podepsalo, když jeho křivá páteř. Křivá páteř je základ. Tak ty vole! Ale to není vše, podívejte se první. Je určitě i v nějakém sekci. Pozor, František, je určitě v nějaké sektě. Podívejte se, na jeho triku jsou patrné dva pruhy. Patrné dva pruhy. Tamhle jsou dva pruhy. U něho patrné dva pruhy. Ty dva pruhy znamenají, že je v nějaké sektě. Ta sekta je velice krajně nebezpečná. Podívejte se, on se nebojí. Soustruží nechtem. A dokonce soustruží anální kolik, ale nebudeme ho provokovat, nedrážděme hada bosou nohou. Máme tady další exemplář, tentokrát metalismu, ale přehnaného. Tady, Jiří Kakaovec. Už jsme ho měli možnost pozorovat. Jiří Kakaovec. Já bych s ním udělal malé možná interview. Jiříku, co vás vedlo k tomu, najít si slečnu a dát jí všechny své metalské obleky? Neříkejte mi, že sociální stav té ženy. To určitě ne, ale jdem i dál. Máme tady další a tentokrát příběh nemluvismu. Máme tady dva případy. Jsi jistý! Mám s tebou řeč. Vaš Jakube. Jakub je velice pracovitý člověk. Velice oblíbený mezi učiteli. Pan učitel Sátník o něm dokonce řekl, že je tak dobrý, že bychom mu mohli říkat Karlička. Karlička proto, to nám ještě neřekl. Na to máme ještě času do čtvrtá. Ale vždycky má takovou poruchu. Všimli jste si jistě, že mě neodpověděl. To je takzvaný nemluvismus, neboli to, jak se tomu říká, já vám to najdu pak, formální terminologie ve slovníku spisovný češtiny. Když se ho na něco zeptáte, on vám prostě neodpoví. Nebo když ho budete poslouchat, dáme mu sváně injekci. Ano, a vidíte, co udělá normální člověk po injekci, sváně. To udělá normální člověk po injekci, ale vždycky nikoli. Teď máme tady druhý příklad nemluvismu. I když tento je v menším stádiu, že občas něco zblendne. To se opět zkusíme rovnou v náš koňský test. Ten sice nemluvil, ale ohýmal se, tudíž znaková řeč, tudíž projevuje jisté emoce. A nyní tady máme těžký případ opravdu to je demence toto, slavistismus. Pane, nebudu tady vám nic spíchat ani něco takového, ale o vás je známo, že jste slávista. Čím to je? Že za matlář, vole. Viděli jste, kliknul mi do toho. To není jenom o to, že je slávista a magor, ale že všichni slávisti jsou devní ochranka. Já jsem neměl s tím nástrojů, Ne, nech to. Pane kameraman, omlouvám se, to je prostě... A teď vám ukážu případ kulturismu, jo. Uni. Ty vole. Tady to je. 90, 60, 90. To jsou míry, toto je kulturista jednání. A teď teprve vám ukážu kulturistu, ne vlastně, ukážu menšího kulturistu, toto je také kulturista, podívejte, ještě není tak vypracován, ale vymatláno na to má dost, že by mohl být dobrým kulturistou.
Za chvíli, ano. A koho bychom tak ještě nebrali? Máme tady jednoho velice pracovitého chlapce, který má jakoby symptom zahradnismus. Je to tento mladý proškolený hoch. Ano, viděli jste, co ukázal? Tímto prstem sází mrkev. Tímto prstem sází mrkev. Nejenom, že se jmenuje zahradník, ale má doma velikou pěstírnu marihuany a podobných opiátů, ale nebudem se za to na ně dělat. Před chvíli chtěl sežrat použitou žvejkačku. A teď tady máme případ, tak nemá žádnou jakoby stanovenou tu demenci, ale je to prostě říhoismus. To je celku malýho. Ty hodího, proto. Automat a hromadu peněz, jelikož, ale podívejte, taky tolik nemluví. Jsou nějaký zamaklí teď všichni. Tak končíme. Tak, já nevím.